Oblastní nemocnice Náchod projde v brzké době rozsáhlou rekonstrukcí. Díky ní získá moderní zázemí pro medicínu 21. století. Bez modernizace by Náchodské nemocnici hrozilo uzavření. Řada jejich provozů je již delší dobu mimo svoji morální životnost. To znamená, ta investice je nezbytně nutná, ale platí tam vždycky ta druhá věc, kterou jsem zdůraznil, je potřeba rozvíjet zdravotnictví v kraji proporcionálně, to znamená pracovat na vývoji všech nemocnic, které kraj zřizuje. Spádová oblast nemocnice je až 150 tisíc obyvatel Náchodska. Zdravotní péči by ale mohla poskytovat i polským pacientům. Který by mohly být velkým přínosem především v tom cash flow pro Náchodskou nemocnici a potažmo pro kraj, protože není narovnaná mezinárodní smlouva o pojišťovnictví mezi Polskou republikou a Českou republikou. To za prvé. Za druhé, je to největší zaměstnavatel, nejenom Náchod, ale na okrese Náchod. A vůbec si nedokážu představit, jak by křivka stoupala v nezaměstnanosti, kdyby kleknul Náchodský špitál. Královéhradecký kraj má na modernizaci Náchodské nemocnice k dispozici 670 milionů korun. Evropské dotace pak využije na nákup zdravotnických přístrojů a vybavení. V současné době probíhá výběrové řízení na dodavatele nulté etapy té přípravné, která by měla zabezpečit stavební prostor a obslužné komunikace, opravu sítí a nezbytné základy té výstavby. Současně běží výběrové řízení na projektovou dokumentaci v tom prováděcím formátu pro výběrové řízení na dodavatele té velké etapy, která by měla zahrnovat výstavbu centralizovaných operačních sálů, sterilizace a lůžkové části. Rekonstrukce, na kterou kraj uvolní 74 milionů korun z vlastního rozpočtu, by měla skončit v roce 2016.